letošní jarní koncert jiný než ty předchozí, protože ty předchozí byly věnovaný skutečně jaru. Ale my jsme letos nevěděli, jestli budeme moct to jar zahájit na jaře nebo na... Nechceš na podzim, ne. Takže na podzim by to bylo hrozný, protože jsme měli aulu v rekonstrukci a povedlo se to takhle krásně, že je to ještě pořád jaro. A tak jsme si říkali, co to vlastně provedli a pak děti říkají, tak pohádek, fajn. Takže dneska máte dárkem pohádkové odpoledne. Doufám, že se vám bude líbit. Zítra. Zítra je pozdě. Co? Každý den, svačině, jedině pramen zdraví zposázaný. Chcete-li prospěti dítěti mladému, kuďte mu pramen zdraví zposázaný. Každý den, svačině, jedině pramen zdraví zposázaný. Chcete-li
představíme u toho blíže. To by bylo dobré. Jdeme klukovi školy, ať do svých okolí, nešetříme na chlapci, táto šťastní do kapci. Když nám
nebo večeří. Životu na zámku mám jednu poznámku, jednu neveselou, jednu truchlivou. V ostatních královstvích nezní tak málo smích, není neveselou, není truchlivou. Kdyby se pohledal,
hlupáku, tebe já znám. Na vrcholci noci
vám dneska odpoledne hrál, zpíval dětský pěvecký sbor Ostrováček. Přátelé, v takovém počtu, že jsem musela Matyášovi dát svůj stejnokroj, aby tady nebylo. Ovšem, i to je vzpomínka, protože ty šaty malovala žečka, která vyšla z 9, šla na uměleckou školu, takže mám na ní vzpomínku. Jsme za to dneska rádi, bych se oblíkla. A hráli v pořadě za klavírem Jana Přibylová. Milan Smolík za kontrabasem. A pak naši vzácní přátelé, kteří jsou tady dobrovolně ve svém volném čase a my si to vůbec nedokážeme představit. Naše Adélka Peteková. A my představí služebně samozřejmě, vezmu to od nejstaršího, pan Čikolka Morávek.
vás, nebo určitě všichni, minimálně od celých dětí víte, že je rok české hudby. Je 200 let od narození českého národního hudebního skladatele Bedřicha Smetany. A jeho nejhranějším a možná ve světě nejznámějším dílem je symfonická báseň Vltava. Tu kdysi v roce 68 otextoval Jiří Štajdl a naspíval ji Karel Gott. My jsme tak dobře, že jsme si opatřili klavírní výtah. Toho Gotta jsme si dali do uší, dali jsme si to do jiné tóniny, přesvědčili jsme všechny muzikanty, že se to mají za domácí úkol naučit a věřte mi, až to uslyšíte, já bych to nezahrála do smrti, ale to jsem jim dopředu neřekla. A naši děti si to naspívali. Takže pro vás všichni pozvánka na koncert roku české hudby, který se koná 9. května o 17 hodin v aule gymnázia. Vystoupí tam všechny pěvecké sbory ze základních škol v Jaroměři, vystoupí tam děti ze základní školy umělecké, bude to velká akce, velká sláva a bude zakončena právě Vltavou v našem nastudování. Zveme vás, my ještě nevíme, jestli se těšíme nebo bojíme, ale určitě to bude nádherný zážitek pro posluchače. Tak teďka taková Just
Sbor sice rozpívá a vypadá to, že koncert skončí a paní instrukce si myslí, že koncert skončí a hlavně nevědí, že neskončí, protože já jsem se na něj připravil ještě takovou lámutku na závěr. A i na vás teda. A povede se to jenom, když budete spolupracovat. Ono to vypadá jako, že děti si krásně zpívají a že jako jim to jde úplně samo, ale kdo to někdy neskusil, tak ono je zatím strašně moc práce. A paní učitelky tyhle ty věci všechny držou strašně dlouho a nechají to vždycky spoustu nervů. Tak já bych teďka chtěl, že bychom jim jako, že oni by teďka byli v klidu a my bychom spolu tady se cvičili. Zase úplně tak jednoduchý, já je trošku zapojím, ale zapojíme i sbor a tím začneme. Tak. Sbor taky neduší, nikdo neduší. Tak uvidíme, jak to dopadne. Rozdělíme to zhruba takhle na půlku. Pořád dokola budete opakovat jednu kratičkou větu. Pořád dokola, a nesmíte vypadnout. Jo, počkejte, nepotřebujeme rytmus. My tady máme, já tady vidím v předních řadách muzikanta, tak já udám do ruky. On taky netuší. Tady máme taky muzikanty. Tady máme muzikanty připravený výborně. Tak, začneme deklamovat prostě určitý text a až budete mít pocit, že jako se potřebujete hudebně vyjádřit, tak se do toho hudebně vyjádřete. Hlavně to musí být pořád stejně ve rytmu, jo? Tak. Ztratil do A. Vítej vesno, vesno, vítej. Vítej vesno, vesno, vítej, vítej vesno, vesno. Koukám, že máme problém s dejkaním, jak to uděláme jinak. Vítej vesno, vítej vesno, vítej vesno, vítej vesno.